Smíšené číslo. Jak vypadá a jak se převádí na zlomek? Smíšené číslo je třeba 3 a 2 sedminy. Je tam normální číslo a zatím je hned zlomek. A to znamená, že tam jsou tři celky a pak ještě dvě sedminy toho dalšího celku. Vy byste si to měli umět převést na zlomek, abyste s tím mohli dál počítat. A to se dělá tak, že tu trojku vynásobíte tím jmenovatelem 3x7, to je 21, a přičtete k tomu toho čitatele 21 a 2 je 23. Jmenovatel pak zůstává stejný. Proč? Protože když jsme v sedminách, tak jeden celek je 7 sedmin. Já mám tři ty celky, takže mám třikrát těch 7 sedmin, tím pádem mám 21 těch sedmin. A dvě tady jsou navíc, proto 23. Tak, pak to ještě musíte umět převádět zpátky, takže když mám třeba 15 čtvrtin, když je čitatel větší než jmenovatel, tak to jde ten výsledek převést na smíšené číslo. Zjistíte, kolikrát se vám čtyřka do té patnáctky vejde. 4 x 3 je 12, takže třikrát se mi tam vejde. 4 x 3 je 12 a do 15 mi zbývají ještě 3. Takže 15 čtvrtin se dá převést jako 3 a 3 čtvrtiny. Tak a teď, kdybych si to chtěla zkontrolovat, tak udělám ten postup předtím. 3x4 12 a 3 je 15, 15 čtvrtin. A tady zase zjistím, kolikrát se mi tam ta sedmička vešla. Do 23 je to 3x, 3x7 je 21 a zbydou mi 2, 3 a 2 sedminy.